Jmenuji se Ladislav Libý, bydlím v Chrudimi a jsem poslancem Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky. Kandiduji za ODS za Pardubický kraj a ucházím se o vaši přízeň. Děkuji vám za hlas. Město Chrudim je vystaveno velkému náporu automobilové dopravy. Je to město tranzitní, kříží se tu dvě silnice první třídy. Zhoršení situace se dá očekávat dokončením dálnice z Prahy do Hradce Králové a napojení na Pardubice. Obchvat Chrudimi je prioritou číslo 1 pro město i pro mě a já udělám maximum pro to, aby se tento sen stal brzy skutečností. A zatím si stojím. Dlouhodobě řeším situaci kolem starých ekologických zátěží, zejména v pardubických chemičkách. Staré ekologické zátěže v Pardubicích jsou velkým rizikem pro životní prostředí. Brzdí rozvoj města, komplikují výstavbu důležitého dopravního uzlu na křižovatce u Trojice. Nedojde-li k rekonstrukci této křižovatky, hrozí městu naprostý dopravní kolaps v důsledku přetížení kamiony. Celková 3/4 miliardová investice tedy závisí na vyřešení této staré ekologické zátěže. Spolu se svými kolegy o to budeme usilovat i nadále. Chrudimsko, potažmo celý Pardubický kraj, potřebují kvalitní dopravní infrastrukturu, která uleví občanům žijícím v takto přetížených lokalitách a usnadní a urychlí dopravu občanů za prací. Mým cílem je prosperující kraj a kvalitní životní prostředí pro jeho občany.